jedu ten svůj holý pop. Zaměřuju mířidlo a držím kormidlo. Roztahuju ruce jak letadla, křídla chapadla. Jedu na, jedu na srad. Nikdo mě nemůže dohnat ani dohonit, leda tak vyhonit. Jsem super Sonic, jsem super Felix, Tetramix. Jdu na čtvrtou úplnej kvadrát. Dimenze X, už jsem to psal několikrát, že na 15 mám furt prefix. Jsem Jirko Pes, držím v ruce rukopes, držím v rukách rukopes, držím rukama rukopes. Vystřelím se jak SpaceX na Miss Mars. Je to o tom, čemu věříš, co tě dělá, co děláš, co měříš, pak je jedno, kdo to měří. All bodies isn't bodies. Jsem víc lídy, jedu something special, mix. Vejdi, píšu dál jak žabu kry. Sis, se drž nad vodou, nepotřebuju tancovat tmou. Mole, nepřišel jsem sem bejt jezinkou, maximálně jezu látko, což je mega rozdíl. Tak jedu feel, tak jedu feeling, tak jedu feel, tak jedu feeling. Tak jedu feel, nejedu feel. Tak jedu feel.